Takže čauky lumby, vítám vás u dalšího videa a v tomhle videu zase budeme dělat něco s gumičkami, budeme plíst a v dnešním videu si ukážeme, jak uplíst takovýhle pěkný náramek z gumiček. Budeme na to potřebovat háček, pak budeme potřebovat takhle ten pletíc, takovej stojánek, na kterým se plete. Můžeme použít i takhle dva prsty, že to na nich budeme takhle zbavovat. Ale mně se zdá dobrý takhle ten nástavec. Takže jsem si vzala ten, mně se to zdá pohodlnější, protože samozřejmě vás toho pak nebolí prsty, protože ty gumičky jsou vlastně něco jako utahovací. No, takže pak budeme potřebovat Esquip, někdo znáte možná i Cčka, tím se to dá taky udělat, ale já to dělám s Esquipem, takový esíčko. Jestli nevíte, kde si ho můžete koupit nebo jak se prostě získá, tak když si koupíte nějaké balení gumiček, tak k tomu tak v tom balení je takový mini pytlíček a v tom jsou ty Esquipy. Dej si k tomu dokoupit Cčka, ale o těch toho zase tak nevím. Nechci říkat, kolik budeme potřebovat gumiček, protože samozřejmě každý má jiný poměr ruky a pak by byl zklamený, že je to třeba moc těsné nebo naopak moc veliké. Víte, takže to budete tak plíst podle oka. Takže můžeme začít. Dobře, takže prvně si vezmeme takhle gumičku a takhle si ji dáme křížem. Tak si vezmeme další gumičku. Dáme si další gumičku a to tam normálně nadáme takhle prostě. Takže pak si vezmeme ještě třetí gumičku a to tam dáme taky takhle normálně. Nebojte, fishtail to není. Takže prvně musíme od té prostřední vlastně se dostat tady do té díry. A tady to bílo vyndáme a přehodíme. Takže vlastně tady se dostaneme na to bílo a přehodíme. Trošku si to. Jo, tady se to zase. Tak dobře. Takže teď si tam přehodím další gumičku. Zase normálně. A teď jenom takhle. Dále za tu škůru a zase to přehodím. Takže teď si vezmu zase další gumičku. Dáme tam pořád rovně. Vlastně celé to pletení spočívá v tom, že tam vždycky nahodíte jednu gumičku. Vlastně to uděláte takhle, nahodíte tam jednu gumičku a teď chytíte tu prostřední, otočíte háček a to úplně dole, přes to přehodíte. Takhle. A nesmí se vám to tady vzadu někde zaseknout, ani
a bude vám to takhle vyčulovat. Já to tady mám ještě krátké, tak bych doporučovala si to hodit takhle sem, protože tady vám to bude překážet. Tak a za chvíli se uvidíme. Takže jsem tady zase zpátky po dlouhém pletení, jak můžete vidět. A teď si už ukážeme, jak to zakončit. Takže v tuto chvíli budeme potřebovat Esquip. A můžeme vidět, že úplně tady na konci máme takhle gumičku, takže to si to zahákneme. Super. Teď je ta těžší část a to je, že si to musíme takhle zaháknout. Takže teď to z toho vyndáme a ty gumičky, které nám tam blandají, tak prostě takhle vyhodíme. A jenom jedna nám půjde vyndat, že tam jedna zůstane, to nevadí, to je správně. Takže tu vlastně musíme na ten háček nabrat taky. Akorát, jo. Takže máme to na tom háčku, ty dvě gumičky. Teď si to otočíme a tady, jak máme ten Esquip, no, takže uděláme to jinak. Musíme si to navlíknout takhle na prst. Nám to vlastně drží na prstě. Vezmeme si Esquip a zákneme to. Takže tak, teď to máme. To je vlastně takhle, jak se plete ten náramek. Na ruce vypadá docela hezky, můžete si to udělat i jako přívěšek. A jestli někdo neví, jak si udělat přívěšek, tak jak to takhle máme, tak vlastně tady, jak je to na začátku, tak tam to drží samo, takže tam si to můžeme takhle odemdat a můžeme si to na něco takhle přivázat, nebo já nevím. No, takže to bude z tohohle videa všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám video líbilo, dejte like a jestli ještě nemáte, dejte odběr a těším se na